Ahoj, tak já jsem tady dneska zase Jastinka Štysová, pořád ten starter aktivní dluhověkosti a pořád ten ochránce toho srdečního a mozkového zdraví a hlídač prevence té rakoviny. Teď tu máme duben a to je měsíc pro naše játra. A játra jsou ta naše největší biochemická továrna, kterou máme ve svém těle. A ona během 1 sekundy vlastně udělá až 500 nějakých těch akcí, které jsou potřeba pro to naše tělo. A my bychom měli dělat v dubnu vše proto, aby jsme ty naše játra si vyčistili, aby jsme jim dali prostor pro to, aby mohli v klidu pracovat. To znamená, že nejíst později než v 19 hodin, pak jim dát ten dlouhý čas na ten odpočinek a na to vytrávení a na to, aby mohli všechno zpracovat tak, jak mají. Největší aktivita jater je mezi 1 a 3 hodinou v noci. To znamená, že kdo se v této době budí, tak rozhodně by měl věnovat svým játrům velkou pozornost. My samozřejmě v našem e-shopu máme sprej podjazykový, liver na čištění jater. To znamená, že jednoduchý použití. A jsou tam jenom bylinky, které těm našim játrům pomáhají. Játra mají úžasnou regenerační schopnost, to znamená, že je to opravdu na nás, co my jim dáme nebo nedáme. A Austropestřec mariánských je ta bylina, která je nejvíc známá, která vlastně má tu účinnou látku, jo, ten silimarin, který by měl působit na ty naše játra regeneračně, ale problém je s ním v tom, že on je rozpustný v tucích. To znamená, že my, když si máme podrcený třeba tu složku, máme podrcenou, tak když to rozděláme ve vodě, tak to nestačí, to nám blbě se vstřebává, to znamená, že je tam potřeba do toho dát ten olej, to znamená, že buď to oliváček, anebo tu naší omega-3, kterou tam k tomu přilijeme, nebo si to dáme do nějaký kaše, si to zamícháme a zase si tam dáme k tomu ten tuk. Je to na nás, jak vlastně ten ostropestřec do toho svého těla dostaneme, ale vždycky pamatovat na to, že by měl mít k sobě nějaký ten olej. Teď je samozřejmě doba těch zelených bylin, které nám rostou v té naší přírodě. To znamená, že ty kopřivy, ty pampelišky, ty bršlice, všechny prostě ty zelené záležitosti, které tam máme, popenec, prostě všechno, co zeleného se dá sníst, tak je dobrý teď v této době sníst. My máme i medvědí česnek na zahradě, to znamená, že ten já si pravidelně trhám, dělám si z něj pesto a používám ho do všeho. Teď, když je ta sezóna, protože on pak zase, jakmile vykvete, tak už není to ono, on pak na podzim zaleze, pro zimu není ani vidu, ani slechu a na jaře zase vyraší. A rozlejzá se nám po ploše. Tak to je ten medvědí česnek, který samozřejmě teď v této době je taky úžasný na to, aby jsme si to naše tělo pročistili. Já dneska už nebudu díl kecat, protože samozřejmě játra jsou naše opravdu biochemická továrna, která má spoustu funkcí a já vám do zpráv určitě nějakou tu zprávu přidám. Teď už bych to zakončila. Mějte se krásně, ať se daří, určitě na játra nezapomeňte. A budu se zase těšit za týden, že si zase něco povíme dál. Mějte se krásně, ať se daří. Ahoj.